Ahoj, já jsem Oli a vytvářím výuková videa k chemii a k tomu ještě navíc dělám rozhovory se zajímavými lidmi okolo chemie a vědy na mém podcastu. Včera jsem četla na BBC takovou zprávu, která oznamovala, že v Rusku se při oslavě narozenin jedné nějaké instagramové hvězdy došlo k úmrtí vlastně tří lidí. To úmrtí nastalo poté, co oni byli vlastně v sauně a chtěli se ochladit v bazénu, který nebyl studený. A tím pádem se rozhodli udělat ještě takový hezký efekt, že prostě zakoupili suchý led, který poté vylili nebo vysypali do bazénu a tím pádem vlastně potom do něj naskákali. No a co se stalo? Vedlo to ke smrti tří lidí. Proč? Tady je vlastně ta originální zpráva, kterou jsem četla, ale je to samozřejmě až poté, co to nějak ruská média pustila ven. Z toho incidentu bylo video, nebo byla videa, která jsem sice stihla stáhnout, ale ukazuje jenom tady tu část, která ukazuje, jak vlastně sypou ten, nebo vypadá to, že líjí, ale ono to ve skutečnosti sypete ten suchý led do toho bazénu. Všimněte si jenom toho, jak je tam hrozně malá místnost. Co to je suchý led? Suchý led je pevný oxid uhličitý. Jo, takže normálně chemicky je to prostě CO2. Jo, to je všechno. Akorát, že je v pevném stavu. Suchý led je prostě, dokážeme ho prostě převážet právě jednoduše tak, že se schladí na nižší teplotu a tím pádem se využívá třeba pro chlazení některých biologických vzorků, nebo jste na to možná narazili někde v nějakých barech, jakože se to háže, ta kostka se hodí do drinku a z toho se vyvalí ten dým, ta mlha. No a co to vlastně je? Ono to je, co je ta mlha? Ta mlha je to, že vy, když hodíte ochlazený pevný CO2 do vody, která má samozřejmě teplotu, já nevím, třeba 25 stupňů Celsia, tak on se samozřejmě okamžitě začne vypařovat. A tím, že se začne vypařovat, tak samozřejmě to, co se vypařuje, ta mlha není normálně, jak jsme zvyklí venku, mlha jakože že jsou to kapičky vody. Oni tam jsou samozřejmě taky, ale primárně ten plyn, který se vyvalí společně s tou vodní párou, je oxid uhličitý. No a oxid uhličitý má větší hustotu, než má vzduch, to znamená, že je těžší než vzduch a drží se tedy nízko. Tedy když oni vysypali ten led, ten suchý led na tu vodní hladinu, tak samozřejmě ten oxid uhličitý zůstal na ní. No a možná jste si v tom videu všimli, že on opravdu, když tam potom ten člověk nějak skočil, tak ta hladina té mlhy byla docela vysoko nad tou hlavou, než tam člověk byl. No a tady vlastně přidávám do videa vlastně fotku z jedné lékařské toxikologie, níže uvedu citaci, která uvádí, že pokud vlastně vy skočíte když se ocitnete v prostředí, ve kterém je vyšší obsah oxidu uhličitého, než jsou ty 3%, tak už dochází k dušení, lapání podechu. Pokud se to zvýší nad 5%, tak tam dochází tam prostě k dalšímu až k upadnutí do komatu a když už je tam prostě na 10 nebo 20%, což je obrovské koncentrace ve vzduchu, tak dochází k okamžitému prostě člověk tam jakoby vstoupí a upadne. Jo, jako okamžitě upadá do bezvědomí, protože ani se nestihne, jako se nadechne a najednou prostě už není. Protože vlastně ten oxid uhličitý vytěsňuje ten kyslík mimo a vy vlezete do atmosféry, která na první pohled vypadá úplně stejně jako vzduch, ale bohužel tam prostě žádný kyslík není. Proto tam došlo k tomu, že a ti lidi, co skočili do toho bazénu a pravděpodobně tam zůstali jenom chvilku, tak došlo u nich k tomu, že upadli do toho bezvědomí a pod tou mlhou nešlo nic vidět, takže prostě pravděpodobně došlo k tomu, že je ani nevytáhli včas. Ta záležitost s tím je samozřejmě velmi smutná. Já jsem hrozně přemýšlela nad tím, jestli je to o tom, že třeba nás to neučí na střední škole, že vlastně oxid uhličitý, přestože ho máme ve vzduchu, a v současnosti v koncentraci asi 0,05% hmotnostního v atmosféře, tak člověk ví, že to nějak způsobuje globální oteplování, ale nepřemýšlí nad tím, že to je něco špatného. Jenom si uvědomte, že oxid uhličitý prostě ve vyšších koncentracích vytlačí ten kyslík a když se prostě nadechnete vzduchu, který ho obsahuje víc, tak máte málo kyslíku, který zabezpečuje chod vašeho těla. No a teďka tady ta hloupost prostě stála několik lidí život
Ale jenom, abyste si uvědomili, i vy vlastně byste si měli dávat pozor na určité prostředí. Samozřejmě od teďka to neznamená, že když půjdete do baru a uvidíte, že tam ten suchý led používají, tak utečete z baru. To nedává smysl. Ale uvědomte si, že třeba existují prostory, ve kterých se tvoří oxid uhličitý a jsou malý a třeba jsou málo větraný, což by se samozřejmě nemělo stávat. Měly by se vždycky větrat. No a já jsem je tady vypsala. A oni mají hrozně společnou věc. To znamená, mám tady napsané nějaké kvašení ovoce, vinný sklepy, silážní jámy nebo třeba vápencové jeskyně. No v těch prvních případech to jsou vlastně situace, kdy se používají kvasinky. No a kvasinky při fermentaci sacharidů vytváří vlastně většinou nějaký alkohol, případně ještě nějaký jiný produkty a k tomu oxid uhličitý. No a teďka pokud vy zavřete, třeba si představte, že doma děláte, připravujete ten kvas na tu slivovici, zavřete tu bečku někam dovnitř do sklepa, ještě nejlépe do sklepa a zavřete ji, nemáte otevřený okna, tak vlastně ty kvasinky, jak vytvářejí ten etanol z těch švestek, z těch hrušek a podobně, tak prostě vytvářejí navíc oxid uhličitý, který samozřejmě se valí ven. No a když tam nebudete větrat, tak se vám ten oxid uhličitý bude vlastně hromadit dole na, třeba prostě na té podlaze. Jo, prostě v nějaké určité výšce v té podlaze, protože tam bude vysoká koncentrace toho CO2. To samé ve vinných sklípcích, tam kde kvasí víno. A tam úplně stejně vzniká z toho hroznového vína. Tam vznikají samozřejmě zase etanol a to CO2, které uniká z těch sudů a ukládá se, nebo zůstává vlastně dole vlastně na té podlaze. Je znám třeba, jako kdyby tady případy existovaly v minulosti nějakých otravy třeba v nějakých pivovarnických nebo já nevím, v nějakých závodech, ale většina lidí jako by to přežila, že tam byla opravdu jenom otrava, protože primárně musíte toho člověka vytáhnout, samozřejmě zdravotníci by měli mít kyslíkovou masku nebo by měli být uvázáni na lano, pokud vytahují nějakého postiženého třeba z nějaký jeskyně, kde je více CO2. Ale jinak se dá samozřejmě, pokud je tam okamžitá první pomoc, jako dýchání z úst do úst, nebo opravdu ta kyslíková maska, tak tam ta šance přežití je obrovská. Když máme příklad těch vápencových jeskyní, dokonce v Itálii existuje jedna, která je právě známá tím, že tam zemřelo strašně moc zvířat ve smyslu těch psů, že prostě páničkové šli na procházku do jeskyně, šli se podívat na ty krasový, ty krápníky, prostě stalagmity, stalaktity, stalaknáty. A šli s pejskem na vodíku a pejsek umřel. Protože vlastně pejsek je malinký a on vlastně šel v té vrstvě toho CO2, kde se tam hromadilo velké množství CO2, což tomu dospělému člověku nevadilo, ale tím, že on byl prostě ve spodu, tak došlo k tomu, že prostě se toho nadýchal a prostě zemřel ten pes. Takže nevím jméno, pokud to někdo třeba najde, tak by to zkuste napsat do komentářů. Tady ale bych chtěla zmínit ještě další věc. Ono se teda díky tomu, že včera prostě stala tato nehada, která není vůbec nová. Tady ta situace už byla dřív a stala se třeba v Mexiku. Tady uvádím nějaký zdroje, které jsem našla, třeba otrava právě, že zase to dali na ten bazén, prostě super mlha, zaplavím si v mlze, no a ono je to zabilo. Byly známy, dokonce jsou známé už otravy i jinými inertními plyny, jako je třeba dusík nebo helium. No a kapalný dusík třeba znáte z medicíny, kde se tím vypalují bradavice. Je to samozřejmě zase, je to dusík, kterého máme v atmosféře 78%, ale už se stalo právě úmrtí, které docela, nebo vešlo v známost tím, že se stalo v výzkumném centru NASA, jelikož když testovali nějakou jejich raketu, která vlastně se to muselo aplikovat, nebo museli se to testovat v podmínkách, jaké jsou ve vesmíru, to znamená nedostatek, žádný kyslík, takhle, tak oni museli vysát z komory veškerý kyslík, a napustili, aby to udělali, tak to napustili dusíkem. Jenomže si prostě nějak neuvědomili, nevím, nějaké bezpečnosti tam selhaly a oni vpustili do té komory, kde byl jenom dusík, tam vpustili svých 5 techniků. No a co se stalo, že okamžitě po vstupu do té komory, kde byl kompletně jenom ten dusík s tou raketou, tak oni okamžitě upadli. Protože my jsme vlastně, jestli si uvědomujete, tak to, že někdo lapá po dechu, třeba v tom CO2, což se opravdu stane, pokud byste do toho bazénu skočili, tak začnete první lapat po dechu. A to je z toho důvodu, že vy máte tady vlastně, vlastně naše tělo, nebo to v té krvi, jsme si měření na to, že když máme prostě nedostatek, se nám zvýší koncentrace CO2 v krvi, tak vlastně dojde k tomu, že se chceme nadechnout víc, aby jsme dostali kyslík do těla, do té krve. Jo, zná, jak třeba ve vodě, když se někdo může utopit, tak tam začne lapat po dechu v té vodě a je to samozřejmě, tam se kyslík taky nedostane do nás, stejně tak, když jste v tom CO2,
tak nemáte šanci, jako se snažíte nadechovat, ten plyn jde do těla, ale nemáte tam ten kyslík. U dusíku, to bylo prostě, to je v tom zvláštní, že vlastně oni, jim se nehromadil CO2 vlastně tady v tom, jako by v tom, v té krvi, neměřilo se tady koncentrace CO2, ale prostě nebyl žádný kyslík. To znamená, že tam neexistuje žádná jako by nějaká obrana toho těla, že člověk tam prostě vešel a najednou spadnul. Takže oni je sice rychle vytáhli, protože zjistili panu, že tam se něco stalo, jenomže než se tam dostala záchranka, tak také někteří z nich zemřeli. Uvádím zase článek, hážu do popisku, takže si určitě pročtěte tento první známý případ otravy inertním plynem. Na poslední jsem zmínila helium, které znáte z balónku. No a tam je to takový, jakože samozřejmě zase se nemusíte bát, vyzkoušet si, jak se mluví jako šmoula. Vy si prostě vdechnete z toho balónku, si vdechnete to helium. Ale bylo právě, to je strašně jako velmi vzácný případ otravy pomocí nebo díky heliu, kdy to člověk prostě vdechl nějak moc, že toho prostě dýchal prostě já nevím jak dlouho, tak nadechal prostě zase moc toho inertního plynu a neměl ten kyslík. Prostě to vytlačilo ten kyslík v těch plicích, no a prostě umřel na to. Takže ale nebojte se, v nízkých koncentracích to není problém, jenom si dávejte pozor, nebo spíš si vzpomněte na to, až půjdete do nějakých krasových jeskyň, které v Česku máme docela dost, moravský i český kras, tak vás tam průvodci upozorní na to, že některé jeskyně nejsou přístupné právě kvůli tomu, že se tam vyskytuje mnoho toho oxidu uhličitého. Takže zkuste mi dolů napsat, kde vlastně vzniká oxid uhličitý v těch krasových jevech, tedy v těch krasových jeskyních. Díky.